Haninen vyhrál rychlostní zkoušku číslo 7, plus tedy ještě tu super speciálku na úvod, i když to super speciálka měla bezmála 10 km, takže spíše rychlostní zkouška. Ale Haninen byl zatím naprosto v pohodě po té první etapě. Mimo jiné si dělal zálusk na tohoto muže, na Krise Meekeho, a to ze 2 důvodů. Chtěl být lepší než on a hlavně kdyby skončil v závodě před ním, tak by pomohl Janu Kopeckému v hodnocení IRC letošní sezóny, protože by se v popřípadě Jan Kopecký mohl vyhoupnout na čelo hodnocení, což by bylo skvělé a další velký úspěch jak jeho, tak i celého týmu Škoda Motorsport. Freddy Loa kontrolovaná 2. pozice, i když Meeke za ním byl zhruba 10 sekund. Ale co bylo zajímavé sledovat, to byl výkon právě této posádky. Kopecký starý, to snad nepotřebuje jiný komentář. Vítězství v první etapě o minutu před kýmkoliv jiným, mezi prvním a 10. Jánosem Tótem 4 minuty. To opravdu klobouk dolů. Tady to máme potvrzené graficky, Kopecký tedy králem první části závodu.